Zabýváme se podporou mladých handicapovaných sportovců. Děláme to v takových třech oblastech. Jednak je to přímá finanční podpora, ta škála je poměrně pestrá, od malé holčičky, které pomáhá plavání, taky zaplatíme celoroční bazén. Fond nemá žádný zaměstnance, dbáme na to, aby ta míra toho, kolik toho sníme my a kolik toho věnujeme do té podpory, byla diametrálně rozdílná. To znamená tady prostě nějaký prostě drobný nájem za tu kancelář, účetní firma, internet. To jsou všechny jakoby pevné náklady. Letos slavíme 30 let vlastně existence. Pomáháme nejenom lidem na vozíku, kteří dneska tvoří zhruba 30% klientů, ale jsou to už i vlastně lidé s mentálním postižením. V okamžiku, kdy se rozjel tenhle projekt potraviny zdarma pro lidi, kteří to potřebují s postižením, tak my jsme vlastně vytipovali klienty, o kterých víme, že mají třeba jakoby stav finanční nouze. A musím říct, že třeba polovina přes polovinu hned na začátku řekli, ne, to určitě někdo je na tom hůř než my.